Nové obzory, pronikání do hloubky, tajemství života, vzorce, vztahy, souvislosti, mapování povrchů, pozorovat a zaznamenat, mechanismy a technologie, archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz. Dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Pavel Žďárský a mým úkolem a úkolem mé kolegyně, paní doktorky Adély Junové-Mackové, je vám za Masarykův ústav Akademie věd představit osobnost světoznámého orientalisty profesora Aloise Musila. Pokud budeme hovořit o profesoru Musilovi, seznámím vás zároveň ještě i s projekty, které se týkají jeho korespondence, které zpracovává Masarykův ústav. Profesor Musil je sice světově známý orientalista, nicméně v rámci naší vlasti má bohužel to renomé trošičku méně známé, protože šlo o katolického kněze, který v těch 40 letech minulého režimu nebyl příliš zmiňován a byl upozaděn. Pokud jde o profesora Musila, toho bychom mohli představit jako muže mnoha tváří a mnoha rolí, ať už jako abiturienta gymnázia nebo mladého kněze, který působil v Moravské Ostravě, případně ukázat na jednu z jeho prvních výprav, kterou podnikl v roce 1896, případně dále jako polního podmaršálka rakousko-uherské armády, případně šedou eminenci rakousko-uherského dvora nebo také jako papežského preláta, nebo potom už jako emeritního profesora Univerzity Karlovy. Profesor Musil bývá často srovnáván jednak se známým T.E. Lawrencem, zvaným Lawrence Arábie, potom zejména v zahraničí bývá podobně Musil zván Musil from Moravia, případně také se svým příbuzným, známým spisovatelem rakouským Robertem Musilem. Oni byli bratranci z druhého kolena, na Moravě se tomuto vztahu říká vlastník. A nebo potom ještě, možná si někdo z vás vzpomene, na spisovatele dobrodružních knih pro mládež německého autora Karla Maye. Tady vidíme dvě ukázky, kdy bývá titulován Karel Maj z Vyškova, případně Moravský Karel Maj. Na dalším obrázku potom vidíme vlastně Musila, co by už náčelníka kmene Manů Suchůr, a Máje, který se nechal vypodobnit jako jeho alter ego Karaben Nemzi. Alois Musil se narodil v roce 1868 v Richtářově na Moravě poblíž Vyškova. Tady vidíme jeho rodný statek a posléze tedy vystudoval teologii v Olomouci na Bohoslovecké fakultě. V roce 1895 potom odešel do Jeruzaléma, kde pokračoval ve studiích na tamní École Biblique. Zde vidíme i jejího zakladatele, pátera Lagrange. Posléze ještě se přesunul do Bejrútu na Univerzitu svatého Josefa. A tady už vidíme Talála, náčelníka kmene Banu Suchur, s kterým se Musil zpřátelil a stal se vlastně jedním z podnáčelníků tohoto beduínského kmene, neboť začal podnikat řadu výprav na území, které bylo dosud nezmapováno, a snažil se probádat, ať už z hlediska kartografie nebo etnografie, případně i archeologie, mnohá dosud ještě neprobádaná území na Blízkém východě. Tak se také v roce 1898 v červnu dostal k dosud neznámému zámku pouštnímu Kusair Amra, který navštívil jako vůbec první Evropan. A nakonec se ukázalo, že mnohem větší význam má jeho interiér, neboť byl pokrytý různými motivy figurálními, které do té doby považovali v islámských stavbách odborníci za vyloučené. Musil tedy začal
tento zažitý názor měnit. Pokud jde o další osudy, v nultých letech minulého století se potom vydával na další výpravy, kdy se také v roce 1908 spřátel s dalším významným kmenem, a to s kmenem Ruvalů. Zde vidíme jeho náčelníka Núriho, který odpočívá na své cestě pouští. A potom procestoval v letech 1908 až 1915 přibližně toto teritorium Blízkého a Středního východu. Jednotlivé výpravy jsou odlišené vzájemně různými barvami. Pokud jde o zpracování těchto výsledků svých cest, k těm se potom ještě dostaneme, až budeme vyprávět o jeho cestě do Spojených států. Významná cesta z těchto zmíněných byla ta v roce 1912, kdy se spolu se Sixtem z Bourbonu a Parmy, bratrem budoucí císařovny Zity, vydal na výpravu, na které se spřátelili, a tato cesta si zblížila Aloise Musila s rakousko-uherským dvorem a s posledním císařským párem. Poslední výpravu na Blízký východ absolvoval Alois Musil až v roce 1917, kdy už vyrazil v uniformě rakouského generála vlastně na inspekční cestu, a na této poslední výpravě už se svým vědeckým zájmům nemohl věnovat. Další cesta mu už potom nebyla dopřána. Tady vidíme Aloise Musila v Jeruzalémě na Chrámové hoře, kde před skalním domem stojí v rámci té expedice v té uniformě vojenské. Pokud jde o vznik republiky, Musil brzy přechází z Vídně do Prahy, nicméně ten přechod na Univerzitu Karlovu byl velice obtížný a zdlouhavý, neboť politická opozice poukazovala na jeho blízkost rakousko-uherskému dvoru a odmítala jeho jmenování profesorem Univerzity Karlovy, o které se nakonec velmi zasloužil jak profesor Masaryk, tedy prezident republiky, tak potom ministr zahraničí dr. Edvard Beneš, který oslovil spojence Československé republiky, Anglii a Francii s dotazem, zda by proti Musilovu jmenování neměli žádné námitky. Posléze byl tedy Musil jmenován profesorem Univerzity Karlovy a prezident Masaryk vlastně mu i zásadně pomohl v publikování jeho díla právě z těch expedic mezi lety 1908 a 1915. Kdy tedy v Lánech v roce 1922 seznámil Musila s mecenášem Charlesem Richardem Crainem, který potom Musilovi zaplatil jak jeho pobyt ve Spojených státech, kde tedy se věnoval dalšímu bádání v tamních knihovnách a především tedy piloval svou angličtinu, aby mohl dělat odborné korektury svého díla, a pak samotné vydání šestisvazkového díla Oriental Explorations and Studies. Toto je Anna Blechová, Musilova sekretářka, která byla Musilovi přidělena ministerstvem školství a už s ním vlastně strávila zbytek jeho života, a které tedy profesor Musil vděčí za své objemné dílo, neboť se stala jeho velmi významnou pomocnicí. A první pomoc Anny Blechové spočívala v přípravě už právě toho anglicky psaného díla Oriental Explorations and Studies, které vyšlo v New Yorku v letech 1926 až 1928. Šlo o 6 svazků a 3 mapy. Tady vidíme jako ukázku jednu z nich, mapu severního Hedžázu. Musil již ve Spojených státech byl velmi oceněn za své dílo, získal jako dosud jediný Čechoslovák nebo Čech medaily Charlesa P. Dalyho a jeho jméno bylo potom zaznamenáno na čestné zdi v slavnostní síni Americké zeměpisné společnosti. Po návratu do Československa potom československým čtenářům zpřístupnil to své dílo i v českém jazyce, a to v rámci 8 cestopisů. Tady vidíme propagační plakát od malíře Salače, ilustrátora jeho děl, na tento 8-dílný cyklus,
Kromě svých cestopisů vydával profesor Musil během té první a posléze i druhé republiky a během protektorátu ještě 11-dílnou sérii Dnešní Orient, která byla zaměřena na politické a hospodářské problémy jednotlivých států Orientu, a zároveň si splnil svůj sen z mládí, jak říkal, a začal psát také dobrodružné romány pro děti. Proto byl také nazýván tím moravským Karlem Májem. Kromě toho byl činný velmi publicisticky, napsal na tisíce článků do časopisů a i novin. K projektům, které se vážou k profesoru Musilovi a jsou zpracovávány v rámci Masarykova ústavu, už bych chtěl přizvat svoji kolegyni, paní doktorku Adélu Junovou Mackovou. Já bych nyní navázala na kolegu Žďárského. Na tom slajdu, který vidíte, můžete vidět vlastně obrovské množství korespondence, které Alois Musil po sobě zanechal. Ty dva hlavní fondy jsou v Muzeu Vyškovska ve Vyškově a v Literárním archivu Památníku národního písemnictví. Velká spousta vlastně přijaté korespondence se nachází v archivech po celé republice. Je to korespondence s ministerstvy, s orientalisty, profesory, se svými přáteli, s rodinou. Je to opravdu veliké množství. A právě vlastně tenhle úctyhodný materiál stál na počátku naší snahy vlastně připravit nějaký projekt a uvést profesora Musila ve známost. Těmi prvními projekty byly projekty Strategie AV21. Jedná se o dvě knihy korespondence Aloise Musila. Druhá kniha je v tuto chvíli v přípravě a následně projekt NAKY 2, HIKO, který se týká historické korespondence a počátku orientalistiky v Československu, a z něj vlastně vyjde korespondence číslo 3. Zároveň ovšem tenhle projekt vlastně přináší mnohem více, přináší databázi korespondence Aloise Musila, je připravován software a vlastně v následné fázi bude vytvořena databáze. Ta databáze je pouze z vybrané části té obrovské korespondence. Jedná se o politiky, politické instituce, orientalisty a profesory filozofické fakulty. My jsme si vlastně v rámci vytváření tohohle projektu položili několik důležitých otázek, které nás zajímaly vlastně v souvislosti s působením Aloise Musila za první republiky. Je to vlastně takové, řekněme, postavení Aloise Musila vůči etablování československé orientalistiky, jakou roli hrál Alois Musil při etablování československé orientalistiky na Filozofické fakultě, zároveň jakým způsobem byl schopen tuto orientalistiku, popřípadě orientalisty, podporovat a jakou úlohu hrál Alois Musil při budování meziválečného orientálního ústavu. Alois Musil ve chvíli, kdy řešil důležité úkoly svého života, jako byl jeho přestup na Univerzitu do Prahy, vybudování orientálního ústavu od jeho úplných počátků, stejně jako vydávání publikací, své finanční zabezpečení, svou starost o rodinu, popřípadě o sekretářku Anu Blechovou, respektive o její udržení při vlastně jeho práci nebo při práci s ním v roce 1938, kdy odchází z Filozofické fakulty, tak se neváhal obracet vlastně na nejvyšší špičky republiky, obracel se na kancelář prezidenta republiky, na všechna ministerstva. Alois Musil se nezdráhal psát přímo prezidentu Masarykovi, Benešovi, popřípadě vysokým úředníkům na ministerstvech, jako byl Edvard Reich na ministerstvu zemědělství. Já bych tomu ještě jen dodala, že vlastně Alois Musil byl velmi vítán i na audiencích u prezidenta Masaryka. Těch audiencí proběhlo velmi mnoho, několik do roka, nicméně Alois Musil si výslovně přál, aby ty audience nebyly zveřejňovány v novinách. Takže vlastně až do nynější doby to jeho velmi blízké propojení s prezidentem Masarykem bylo spíše neznámou záležitostí. Teď bych se chtěla věnovat vlastně takovému případu, případové studii vlastně toho, jak Alois Musil byl schopen vlastně působit právě pro orientalistiku či orientální ústav za první republiky. Vybudování orientálního ústavu mohlo vzniknout jen díky spolupráci Aloise Musila s vysoce postavenými úředníky, popřípadě profesory. Tady v tomhle případě je nejdůležitější korespondence s Rudolfem Hotovcem, Zdeňkem Faflem a profesorem Luborem Nýtrlem. Rudolf Hotovec stál v čele Úřadu pro zahraniční obchod. Ono to nic příliš neříká, ale v té době Úřad pro zahraniční obchod
byl něco jako ministerstvo pro zahraniční obchod. Byl to velmi důležitý úřad, kde se vlastně setkávala cla, a jak vlastně exportní cla, tak cla importní. Na začátku první republiky vlastně byl velmi, velmi striktní systém cel, takže to byla poměrně vysoká částka. A díky tomu, že Alois Musil dokázal přesvědčit Rudolfa Hotovce, prezidenta Masaryka, oni potom vládu o důležitosti budování orientálního ústavu, tak vlastně do vínku orientální ústav dostává jako základní mění 4 miliony korun, což v té době byla suma obrovská, zároveň dostává 3 miliony korun na vybudování nebo k zakoupení budovy orientálního ústavu, která ale měla sloužit i pro další instituce, jako třeba Ústav slovanský, a 1,5 milionu na obhlednou cestu do Orientu, na knihovnu a na vzorky, které měly během té cesty být nakupovány. Ta cesta právě protože byla spojená s financováním z Úřadu pro zahraniční obchod, tak musela přinést i zisk obchodní, to znamená, byla tam spojená vlastně činnost kulturní a hospodářská Aloise Musila. Zdeněk Fafl byl úředníkem Úřadu pro zahraniční obchod a byl vlastně takovým zprostředkovatelem mezi Rudolfem Hotovcem a Musilem, kteří vždy něco vymysleli a Zdeněk Fafl to pak realizoval. Lubor Niedrle stál posléze v čele Slovanského ústavu, byl to profesor, který se podílel na jednáních spíš na těch vlastně vědeckých, a byl pro Musila velmi důležitou spojkou ve chvíli, kdy byl Musil právě v Londýně, popřípadě ve Spojených státech amerických, a nemohl lobovat sám za svoji osobu. A právě vlastně to spojení těchto osobností bylo velmi důležité pro to, aby vůbec nějaký orientální a slovanský ústav vznikl, a hlavně proto, aby měl i finanční zázemí. Proto jsme si dovolili vlastně překřtít tyto čtyři pány na otce zakladatele orientálního ústavu. Nicméně v době, kdy orientální ústav je založen, což je sice rok 22 zákonem, nicméně de facto začíná fungovat až v roce 1928-29, a to již Alois Musil odmítá se zhostit role nějaké větší vůdčí osobnosti a tuto roli přebírá Rudolf Hotovec. On vlastně za svůj život čtyřikrát odmítl stát se hlavou orientálního ústavu. Takovou druhou případovou studií, která je krásně právě sledovatelná, když projdete korespondenci Aloise Musila, je otázka financování českých orientalistů. Na začátku vlastně první republiky, když se podíváme na filozofickou fakultu, tak je tam seminář profesora Hrozného, seminář arabistický, profesor Zubatý přednáší indologii, nicméně postupem času si Alois Musil uvědomoval, že jsou vlastně velmi důležité i další obory, neměli jsme pořádně japanologii, neměli jsme sinologii, neexistovala turkologie, popřípadě iránistika, pořádně indologie, a to se Alois Musil rozhodl vlastně změnit. Rozhodl se to změnit tak, že se snažil vlastně své studenty, popřípadě nadějné posluchače jiných seminářů, dostat na stipendia do zahraničí, aby získali nové zkušenosti a po jejich návratu je propojit na univerzitu. Ten rok 1921-22 je velmi důležitý, protože existuje Úřad pro zahraniční obchod. Alois Musil má velkou podporu jak v prezidentu Masarykovi, tak v Rudolfu Hotovcovi. A zároveň na ministerstvu školství je profesor Josef Šusta. Tahle trojice, nebo čtveřice řekněme, vlastně umožnila velmi dobré financování a vyjetí těchto tří orientalistů. Oni od Úřadu pro zahraniční obchod získali stipendium v hodnotě 50 000 korun, zároveň museli tedy posílat nebo zasílat i zprávy hospodářské, což byla taková vlastně pro mě úkol navíc právě daný tím, že to bylo financováno z ekonomických částí republiky, z politických částí. A zároveň ovšem všichni tři, protože již byli napojeni na ministerstvo školství, Jana Rybku Alois Musil dostává být z pozice ředitele tiskárny, ale dostávají na ministerstvo školství jakožto úředníka, tak díky tomu mohou dostat i studijní dovolenou, což samozřejmě znamenalo, že též pobírali svůj vlastní plat po dobu, kdy byli na tom studijním pobytu. Takže vlastně by se dalo říci, že ta další podpora přichází i z ministerstva školství. Jak vidíme, Jan Rybka i Vincent Slesný se stali řádnými profesory Filozofické fakulty již v roce 1930, nicméně samozřejmě již od 20. let na fakultě jakožto soukromí docenti, popřípadně mimořádní profesoři, přednášeli. Felix Tauer, ten od roku 1925 přednášel jakožto soukromý docent a jmenován profesorem byl shodou vlastně nešťastných náhod, kdy on
na to jmenování byl navrhován již v průběhu 30. let, ale nakonec byl tedy jmenován až v roce 1945. Takže to byl vlastně takový druhý příklad, jak nám korespondence pomohla zjistit další vlastně činnost a zásluhy Alojze Musila, které vlastně pro nás do této doby zůstávaly poměrně skryté. Děkujeme vám za pozornost. Nové obzory, pronikání do hloubky, tajemství života, vzorce, vztahy, souvislosti, mapování povrchů, pozorovat a zaznamenat, mechanismy a technologie, archiv vědění. Už 130 let řešíme témata, která se dotýkají nás všech. 20 let vám nejnovější výzkum představujeme prostřednictvím festivalu Týden vědy a techniky Akademie věd České republiky. Žijte vědu s námi. Více na týdenvědy.cz. Krásné odpoledne, milí diváci. Právě jste zhlédli přednášku, která je zaměřená na světově známého orientalistu Alojze Musila. A já vás online z Národní vítám společně se svými hosty, s paní doktorkou Adélou Junovou Mackovou a s panem doktorem Pavlem Žďárským. Dobrý den. Dobrý den. Oba dva jste z Masarykova ústavu a archivu Akademie věd České republiky a vy, pane Žďárský, jste navíc místopředsedou Akademie společnosti Alojze Musila. Jsem moc ráda, že jste dorazili sem k nám do studia, do improvizovaného studia. Jsme teď v galerii Věda a umění na Národní a já vím, že přímo tato galerie má nějakou vazbu na Alojze Musila. Vy nám, pane doktore, prozradíte jakou? Ano, v roce 2018 od února do dubna se tady uskutečnila výstava fotografií profesora Alojze Musila z Orientu, která předtím ještě obíhala různě po světě, už v arabských zemích nebo v Rakousku a momentálně se chystá na Slovensku Bratislavy, takže uvidíme, jak koronavirová epidemie umožní ji otevřít a moc na to těšíme. Tak zkusíme ještě zmínit třeba některé informace, které nezazněly v této přednášce. Samozřejmě ten život Alojze Musila byl velmi obsáhlý. Vy jste se zaměřili na tu korespondenční síť. Vy jste krásně shrnul ty jeho cesty v té první části. Zajímá mě, jestli víte ten prvotní jeho důvod nebo spíše vztah k Blízkému východu, proč ho právě Blízký východ zlákal? On se vlastně zmiňoval potom ex post, když vzpomínal, jak vlastně začínal cestovat a co ho k tomu přivedlo. Dával to do souvislosti se svou vlastně chlapeckou touhou poznat ty kraje vzdálené. Jako Hanák byl hluboce věřící člověk, to znamená všechno, co se dotýkalo počátku křesťanství, ať už tedy Nového zákona, nebo i toho Starého zákona, který by nakonec potom zajímal ještě více, tak ho lákalo. A psal někde, že se zabýval vlastně touhou po Orientu od 6. třídy. To znamená, byla to taková chlapecká touha nejprve. Posléze už jako teolog vlastně se dostával do určitých hloubek toho poznání náboženského a nakonec vlastně, když se dozvěděl, že v Jeruzalémě byla otevřena ta škola biblických studií, tak měl příležitost rozvinout své vzdělání a hlavně se dostat do toho Orientu. A taková ta hlavní myšlenka, která ho vedla k těm cestám, byla touha poznat vlastně prameny monoteismu. Jo, kladl si otázku, proč vlastně v těchto oblastech tak silně vytryskla ta základní myšlenka, že Bůh je jenom jeden, která se potom přetavila do těch tří monoteistických náboženství, do judaismu, křesťanství a do islámu. Tak to byla taková ta, řekněme, ta stěžejní myšlenka, která ho tam přitáhla. No a potom už na místě začal vlastně ty své zájmy velice rozšiřovat, bych řekl. A napadá mě otázka, jak zvládl financovat ty svoje první cesty? Jakým způsobem? Těch, protože to rozhodně bylo finančně náročné. Těch první tam vůbec ta cesta na Ecole Biblique byla vlastně umožněna malým stipendiem, kterému poskytl arcibiskup Theodor Kohn. To se ukázalo velice záhy jako nedostatečné a Musil začal okamžitě zápasit s nedostatkem prostředků finančních a řešil to dopisováním různým jak mecenášům, tak potom do redakcí novin,
kam by mohl umisťovat své krátké texty, za které by potom získával honoráře a mohl si, řekněme, ty cesty ještě prodloužit. Asi nejvýznamnější osobností, kterou oslovil a velmi úspěšně, byl František Ladislav Rieger. A ten ho potom vlastně odkázal nejenom na Českou akademii, ale také mu zprostředkoval kontakt do Vídně. To znamená, že potom byl musel vlastně pověřen ještě během toho svého prvního pobytu v Orientu tím, že bude pro Vídeňskou akademii nakupovat nějaké starožitnosti a přiveze tedy ze své cesty něco hmotného, nějaké artefakty, které by tedy v té Vídni byly vítány. Nakonec to dopadlo trošičku jinak, ale tomu se asi teprve dostaneme. No, určitě. Na to ještě navážeme. Zajímá mě a zajímá to i diváka, když se bavíme o těch prvních cestách, tak můžeme to rozšířit samozřejmě i na jeho plány potom v budoucnu. Jestli byla nějaká cesta, kterou si pan profesor Musil naplánoval, ale potom z jakéhokoliv důvodu nebyla uskutečněna? Tak tohle byla cesta vlastně ve 20. letech, kdy byl plánován vznik orientálního ústavu, tak ještě než ten ústav vůbec mohl vzniknout, tak oni vlastně se připravili k cestě, která by jak z hospodářského, tak z kulturního hlediska nějakým způsobem připravila další kontakty toho orientálního ústavu. Mm-hmm. Připravit takovou nějakou velkou síť vlastně lidí, na které by se mohli obracet jak ti hospodářští, ta hospodářská část nebo ten oddíl orientálního ústavu, stejně tak to oddělení kulturní. A tahle cesta byla plánovaná celá 20. léta, dokonce na ní byl vydělen i poměrně velká finanční částka, 1,5 milionu korun. A ta tedy nakonec pak byla použita na koupi Lobkovického paláce. A je to vlastně obrovská škoda. Alois Musil sám ve své korespondenci poznamenává, že vlastně hlavní důvod neuskutečnění té cesty byla jeho práce vědecká. Už jste zmínila tu jednu vysokou částku. I v té přednášce zazněla celá řada částek, které nás třeba na tu dobu překvapují. Jak to dokázal pan profesor Musil, že měl tak dobré kontakty a že dokázal získat takovou velkou finanční podporu v té době? Byly to rozhodně ty velké politické kontakty. Jak jsem se i zmiňovala v přednášce, Úřad pro zahraniční obchod byl vlastně institucí, do které tekly poměrně velké finanční toky a on tyhle finanční toky dokázal sám i využít. A orientální ústav vlastně ve 20. letech hnedka na začátku dostává do vínku téměř 4 miliony korun jakožto základní mění. A tohle základní mění bylo uročeno, ale ten orientální ústav s ním začal nakládat až v roce 1928. A vlastně z těch úroků během celých 20. let ty úroky byly využívány. Byly využívány pro orientalisty a bylo to přibližně 500 000 korun a Alois Musil z toho vyčerpal 360 000. Bylo to převážně na jeho cesty do Londýna a do Ameriky na právě, jak se kolega zmiňoval, vlastně vydávání toho jeho velkého anglického díla. V čem byl tak zdatný, tak výjimečný, že měl takové kontakty, jaké měl a že se mu dařilo dobře vyjednávat? No, to je zajímavá otázka. Nepochybně to byla jednak jeho velká schopnost sebeprezentace, jak o tom teďka hovoříme s kolegyní nad přípravou druhého dílu jeho korespondence, kde musel už naprosto od počátku byl schopen informovat média o svých cestách a dokonce třeba ještě v době, kdy působil jako pomocný kněz a katecheta v Moravské Ostravě, tak vycházely v tamním tisku články Profesor Musil onemocněl a Profesor Musil vyjel s dětmi na výlet a podobně. Dokonce i podporoval finančně založení jednoho z listů v Moravské Ostravě. Takže jeho práce s médií vlastně byla na tu dobu naprosto, řekl bych, revoluční. Jo? Že tady něco takového u jiné osobnosti jsem zatím nezaznamenal. To je jedna věc. Druhá věc potom spočívala pravděpodobně v jeho, řekněme, osobnostním nastavení, kde to byl tvrdohlavý Hanák, jak jsem říkal. A ten, když si vytkl nějaký cíl, tak dokázal tedy s těmi lidmi opravdu velmi intenzivně komunikovat. Možná tam ještě byla jedna okolnost, té Moravské Ostravě poskytoval prostor ve svém bytě schůzkám sionistického kroužku a tomu možná potom umožnilo dostávat se se svými žádostmi o financování expedic i třeba k Rockefellerovi a k dalším významným
postavám židovského původu. Já bych jenom, jestli můžu tomu poznamenala, že on se prostě nerozpakoval obrátit se i na nejvyšší místa. Nerozpakoval se napsat na ministerstvo školství, na ministerstvo zahraničních věcí, vypsat důvody, proč tu finanční částku potřebuje, a většinou jak prezident Masaryk, tak ministerstvo zahraničních věcí vlastně uznali ty jeho důvody a ty finanční částky vlastně získal, dokázal si obhájit. Zmínili jste obrovské množství korespondence, kterou po sobě zanechal. Zajímá mě, jak jste se k ní dostali, nebo odkud se vzala, kde byla uchovávána, jak byla předána do ústavu nebo komukoliv, kdo s ní následně mohl pracovat. To byla další důležitá vlastně vizionářská schopnost Aloise Musila, že si uvědomoval, že je tak významnou osobností, že tu korespondenci musí schraňovat. To znamená, to, co nás už dneska vůbec nenapadá, dokonce už to ani není možné, protože žijeme v jiné éře s e-maily a SMS-kami, tak on velmi dobře zachovával a dokonce potom, když už v 20. letech u něj začala pracovat slečna Anna Blechová, tak pořizovala kopie korespondence, kterou potom archivovali také. Tedy posléze se vlastně rozdělila ta pozůstalost do takových dvou hlavních celků, z čehož jeden je uložený v muzeu Vyškovská ve Vyškově a potom ten druhý je v památníku Národního písemnictví v literárním archivu. Pak samozřejmě je taková už okrajová část rozeseta různě v dalších muzeích nebo archivech, nebo případně po individuálních pozůstalostech v rodině a podobně. Budu se ptát určitě na to, jestli vás něco zaujalo z toho, co jste se dozvěděli z té korespondence, ale zajímá mě také, jaký měl rukopis pan Alois Musilo. Jak se dali jeho dopisy číst? Protože pokud to bylo v takovém obrovském kvantu, tak předpokládám, že by bylo potřeba, aby se dali dobře přečíst. Také určitě zpočátku byly psané rukou, pak už to bylo na stroji psané, tak to byla jiná věc. No, jestli to mohu takhle subjektivně zhodnotit, tak ve srovnání s jinými osobnostmi ještě čitelný. Ano, takže to usnadnilo práci. Ano, usnadnilo velice. A teď k tomu, co vás zaujalo, co jste se dozvěděli z rukopisů? Mě asi vlastně nejvíc zaujala jeho korespondence s Edvardem Reichem, právě s vysoce postaveným úředníkem ministerstva zemědělství, který necelý měsíc v roce 1938 byl ministrem zemědělství, a překvapila mě vlastně erudice Aloise Musila, co se zemědělství týče. Vlastně i jeho popisy, jeho práce na statku, toho, jak on vlastně dokázal tu práci na statcích svých synovců, které jim pořídil, koupili za své vlastní peníze, to bylo téměř 162 hektarů vlastně zemědělské půdy, a on vlastně řídil kompletně tyhle dva statky na konci 30. let. Tak to mě vlastně zaujalo, protože jsem nečekala vlastně takovou vervu univerzitního profesora právě do zemědělství. Co všechno důležitého je možné se dozvědět z korespondence, která byla tady uchována po Aloisi Musilovi? Co se třeba nevědělo bez těchto dopisů o jeho životě, o jeho práci? Tak já myslím, že hodně důležitý byl ten první svazek, který se týkal otců zakladatelů Orientálního ústavu Akademie věd. A tam, myslím, a to by zhodnotila asi lépe tady kolegyně, se ukázalo mnohé z toho pozadí, jak to vlastně všechno vznikalo, jak Musil i spoza oceánu tak jako trošku táhl za nitky a snažil se ovlivňovat ten vývoj. Jinak jsou to, řekněme, takové ať už dobové informace, které dokreslují, řekněme, tu dobu, ať už protektorátu nebo během první, druhé republiky, nebo případně rodinné poměry, takže nepochybně to pomáhá. Odhalili něco z jeho soukromého života? Něco zásadního tam zatím jaksi nevyplynulo a ani to nečekáme, ale... Já bych spíš řekla, že se ukázala taková ta musilovská šedá eminence, která díky těm dopisům vlastně je krásně vidět, s jakými osobnostmi on si dopisoval, jakým způsobem jednal, jakým způsobem vlastně vůbec byla podporována třeba vznik orientalistiky na Filozofické fakultě, na České filozofické fakultě. To je vlastně extrémně, extrémně zajímavá část v tuto chvíli pro nás. Z té korespondence, kterou tedy máte dochovanou, tak už vznikla publikace, kterou jste zmínila. Pracuje se na další, v jaké fázi? Tak v tuto chvíli máme tedy venku první díl korespondence Aloise Musila, který se týká vzniku Orientálního ústavu a
Zahrnuje otce zakladatele, tedy Rudolfa Hotovce, Zdeňka Fafla a Lubora Vnitrelého. Nyní vlastně již téměř dopisujeme, jsme opravdu v posledních dnech dopisování korespondence Alojze Mustala s Edvardem Reichem. Ta by měla být na přelomu tohoto roku, respektive na začátku příštího. A během příštího roku právě z projektu NAKY by měl být třetí díl, a to je korespondence Alojze Musila s ministerství a z politiky. V přednášce bylo zmíněno, že Alois Musil čtyřikrát odmítl být ve vedení orientálního ústavu. Z jakého důvodu? Víte to? To je taková poměrně složitá otázka. On na tom začátku vlastně, když si čtete první stanovy, tak orientální ústav měl mít dva generální sekretáře. Jedním z nich byl Alois Musil, druhým Zdeněk Fafl. A postupem doby vlastně se tenhle jeho náhled proměňuje. Proměňuje se i tím, že orientální ústav vlastně vznikal 10 let. Ta úplně první zmínka je z jeho audience na konci roku 1919 prezidenta Masaryka, kdy vlastně Alois Musil je takovou tou stěžejní osobností právě za orientálním ústavem, bojuje o něj, o jeho vznik, a tím, jak se ta doba vlastně protahuje, on se snaží vydat svá vlastní díla a pracovat na své vlastní vědecké práci, tak vlastně ve chvíli, kdy ten ústav je zrozen v uvozovkách, tak Alojzi Musilovi je 60 let. A v tu chvíli on již vlastně o to za stolik nestojí, chce dělat něco jiného, chce mít klid na svoji vědeckou práci, a ta poslední nabídka přichází v roce 1938, kdy odstupuje Bedřich Hrozný a Alois Musil a vlastně tedy Rudolf Hotovec, a Alois Musil vlastně opětovně odmítá se postavit do čela orientálního ústavu, ale to je opravdu doby, kdy je mu již 70 let, a tohle odmítnutí poslední vlastně mi přijde jako velmi srozumitelné. O Musilově práci se dlouho nemluvilo, spíše nesmílo mluvit. Tak kdy, v jakém letopočtu, v jakém období se opět jeho práce začala připomínat? Ano, Alois Musil byl katolický kněz a byl blízký jak poslednímu rakousko-uherskému císařskému páru, tak právě těm špičkám první republiky, prezidentu Masarykovi nebo Edvardu Benešovi. A potom v roce 1948 přestaly tedy vycházet jeho knížky, byly vyřazovány z knihoven. Sem tam se objevila nějaká zmínka, když měl nějaké výročí životní, ale první průlom potom přišel během pražského jara v roce 1968, kdy to byl zároveň rok z tého výročí narození profesora Musila. A tehdy byly jeho ostatky převezeny z malého hřbitůvku v Českém Štenberku do rodného Richtářova. A zároveň s tím vlastně tehdejší muzeum Vyškovska uspořádalo jak velkou výstavu výpravnou, tak řadu dalších kulturních akcí a přednášek. Tedy byla taková ta doba, kdy se zase mohlo. A také začaly znovu vycházet Musilovy knihy, i ty dobrodružné pro děti, které byly zpracovány v těch takzvaných rodokapsech, že teď už to jmenovalo trošku jinak, edice Karavana. A to chvilku vydrželo, než se, řekněme, ten normalizační režim zpamatoval a dokázal dohlédnout už zase do všech koutů a znovu cenzurovat. No a pak samozřejmě přelom přišel po sametové revoluci v 90. letech. To byla nejprve velká musilovská konference v rámci Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Příspěvky do tom vyšly jak anglicky v archivu orientálním, tedy v periodiku, který byl založen v orientálním ústavu a který otevíral Musil svým textem na přání Bedřicha Hrozného, tak potom česky v samostatném sborníčku. A takový další přelom, řekl bych trošku neskromně, přišel po roce 2008, kdy se nám právě podařilo založit akademickou společnost Alojze Musila a začali jsme tedy s tou popularizační prací poměrně intenzivně. Na čím teď pracujete? V akademické společnosti. Připravovali jsme tu, nebo ten přesun výstavy do Bratislavy, a teď je právě na řadě podpora té korespondence, na které tady intenzivně pracujeme s kolegyní, takže to je asi největší aktualita. V loňském roce to bylo ještě anglické vydání té brožurky, která vycházela v rámci edice Věda kolem nás, kterou připravuje nakladatelství Akademia, takže sem tam se něco takhle podaří. No. Uvidíme, kdy zase bude možné
pořádat nějaké popularizační přednášky a tak s námi brzy. No. Zmínil jste, že psal i dobrodružné romány. Jak byly úspěšné? Ve své době měli velký úspěch. Jsou vzpomínky pamětníků, že ty takzvané musilovky vlastně byly stejně ceněné jako májovky, tedy v tom videu zmiňovaného německého spisovatele Karla Máje. A přispívala k tomu nepochybně nejenom tematika, ale i, řekněme, povedená práce ilustrátorů, ať už to byl Alois Salač nebo Rudolf Komínek a další. Takže já myslím, že se musel dokázal strefit do vkusu tehdejších dětských čtenářů a že to mělo svůj úspěch. Potom trošku se, jak jsem říkal, už oživil ten zájem na přelomu 60. 70. let. Mm-hmm. Tam ovšem už museli ti redaktoři ten archaický styl samozřejmě značně upravovat a ten text dosáhl nějakých změn, ale k lepšímu. Jo. Takže to je takové poslední, dosud poslední vzepětí toho zájmu o tento typ musilových knížek. No. Mám tady dotaz od diváka, který sledoval vaši přednášku a teď se dívá na diskuzi. Jak se historici vyrovnávají s faktem, že Alois Musil byl důstojník CK rozvědky a i zpovědník císařovny Dity? Tak to budeme muset trošku korigovat. To jsou takové zažité mýty. Nejprve bych upřesnil, jak je to s tím důstojníkem. On cestoval, jak jsme tam už ukazovali i tu mapu cesty, v roce 1917 do Orientu v uniformě, tedy rakousko-uherského důstojníka, generála. Nicméně ve skutečnosti jim nebyl. Jemu byla propůjčena hodnost právě za účelem té cesty a on tedy zůstával dále, řekněme, radou císaře Karla. Tajní rada a jeho excelence, to byla ta jeho skutečná role. Pokud má divák na mysli jeho působení během první světové války, tak to byla jeho cesta v letech 1914-1915. Tam byl vlastně pověřen tímsi úkolem, spíše než vyzvědačským, tak řekněme rolí někoho, kdo by měl ponouknout ty beduínské kmeny, aby se po boku Osmanské říše vlastně zapojili do boje proti nevěřícím. Jo? Byla to ta idea prodat tu velkou válku, jak se tehdy ještě říkalo, nečíslovala se jako džihád, tedy tu válku proti nevěřícím, to znamená proti Británii, Francii. To se, jak tušil Musil, od počátku nemohlo povést, protože beduíni tu osmanskou vládu naprosto nenáviděli a vlastně jenom vyčkávali, co se bude dít. No a proti němu právě byl tím protihráčem, byť jeho role je trošku nafouknutá, že je to spíše mýtus, T.E. Lawrence. Takže tam, dejme tomu, můžeme hledat nějaké angažmá Musilovo ve prospěch Rakousko-Uherska. Pokud jde o to zpovědnictví, tak to je opravdu mýtus se vším všudy. Nicméně můžeme to posunout spíše do takové role právě toho důvěrníka, tedy nikoliv někoho, kněze, který by vykonával tu zpověď jako jednu z těch svátostí katolické církve. Nicméně mohl, řekněme, být někým, kdo vyslechl císařovnu Zitu, ke které měl opravdu blízko a sdílel leckterá tajemství císařského páru, to asi ano, ale rozhodně nebyl de facto zpovědníkem císařovny. Tak děkujeme za vysvětlení a moc děkujeme za všechny informace, které jste poskytli našim divákům, kteří sledovali nejen vaši přednášku, ale i samozřejmě i tuto diskuzi. Moc vám děkuji za vaši účast a přeji vám hodně zdraví a co vám daří ve vaší práci. Děkujeme za pozvání a mějte se hezky. Díky. A s diváky se také loučím, ale pozvu vás také ještě na zítřejší poslední festivalový den. Čekají nás ještě dvě přednášky. Ve 14 hodin si zítra můžete prohlédnout přednášku a poslechnout přednášku na téma Robot a jeho duše. Povede ji pan profesor Jiří Wiedermann z Ústavu informatiky Akademie věd České republiky. A v 16 hodin bude následovat přednáška na téma, k čemu vlastně jsou epidemické modely.
Tuto přednášku povede doktor Martin Šmíd z Ústavu teorie, informace a automatizace. Tak si to nenechte ujít a přeji vám krásný zbytek dne.